Příběh Johna Farmera, Řeřichového krále. Povídka spisovatele Petra Matějčka. Čte Václav Lupač. John Farmer usedl k rodinnému stolu. Jeho manželka a jeho 16 dětí ho pozdravili. Farmer se vrátil z obvyklé partičky karet, na kterou chodil do kosmického baru Alexandra. Scházela se tam společnost porůzných existencí a hrály se porůzné hazardní hry. John Farmer hrál vesmírný poker a byl v něm velice, ale opravdu velice neúspěšný. Prohrával téměř vždy a prohrával velké částky. V Alexandře se však hazardní hry hrály o všechno, co šlo vsadit. Když chyběla hotovost, vsadili jste raketoplán, zbraně, to, co jste měli na sobě, a někdo vsadil, pokud to šlo, třeba i svou manželku s rodinou. Záleželo jen na tom, co spoluhráči přijmou do hry a nakolik vsazené dary ocení. Zase si prohrál, co? Přivítala manželka Farmera. John mlčel a tupě koukal do stolu. No jo, prohrál, to je jasný. Jednou nás přivedou ty tvoje karty na mizinu. Zahubovala manželka a jedno ze 16 dětí píplo. Vždyť my už na mizině jsme. Ale ostrý výchovný žduchanec staršího sourozence, sedícího vedle, mu zarazil tato slova hluboko do břicha. John Farmer se zhluboka nadechl. To vždycky znamenalo, že se chystá říci něco důležitého. Rodina ani nedutala a menší děti se přikrčily, protože očekávali nějakou pohromu. John ještě otřel kovový stůl, jako by na něm byl prach, a pak řekl patetickým tónem. Ženo, děti, vyhrál jsem, obral jsem je o všechno. Kolem stolu zavládlo hrobové ticho plné úžasu a překvapení. To snad nebylo možné. Nikdo si nedokázal ani v těch nejbujnějších fantaziích představit, že by taťka někdy vyhrál. A aby obral soupeře o všechno? Tak to už byla vážně informace z oblasti nedozírných obzorů čirého bláznovství a nespoutané fantazie. Neměli hotovost a tak mě darovali darovacím dekretem planetu. Máme planetu? Hvízdly mnohé z farmářových dětí překvapeně a začaly se po sobě tázavě dívat. Zavládlo mezi nimi opravdové vzrušení. Táta poprvé vyhrál něco pořádného. To byla vážně senzace a velké překvapení. Manželka spráskla ruce. Proboha, celou planetu? Co s ní budeme dělat? Žije na ní někdo? Farmer zavrtěl hlavou. Nežije, je opuštěná, neobydlená, vhodná pouze k farmaření. Je mináčku, hořekovala manželka. Ty jsi takový ňouma, že když už něco vyhraješ, tak je to k nepotřebě. Co bude naše rodina dělat s planetou? Děti se začaly ošívat, šťouchat jedno do druhého a vzrušeně mezi sebou šeptat a vymýšlet, co by mohli jako rodina provést s planetou. John Farmer se opět zhluboka nadechl, udělal dlouhou pauzu a pak patetickým hlasem státníka pronesl. Budeme farmařit! Kolem stolu to zašumělo, jako když se podzimní vítr opře do vzrostlého stromu a pročechrá jeho žloutnoucí listí, které se v zápětí začne snášet k zemi z velké výšky s tichým šuměním. Ha, ty jsi se zbláznil, hořekovala manželka, chytila se za hlavu a pak si sundala zástěru a začala si utírat oči i čelo. Nezbláznil. Budeme pěstovat řeřichu a dělat z ní farmrovu zeleninovou pastu. Trpaslíci se po ní mohou utlouct. Zeleninu milují. Manželka se na něj nevěřícně podívala. Myslíš? Jistě, udeřil bodře do kovového stolu její muž. Trpasličí rasa miluje řeřichu. Víš, kolik toho trpaslíci snědí denně? Celá naše rasa je založená na zelené výživě. Je to náš způsob života. Když budeme řeřichu vyvážet na všechny naše trpasličí planety, tak nám utrhají ruce. Mamka přisvědčila. To je fakt. Odběr by tu byl. Takže
Dáme se do toho? Otec, trpaslík, opět nadšeně plácl svou malou baculatou pěstičkou do stolu. No jasně, vždyť to je přece to, co se vám snažím vyložit. Jsem rád, že jste proto našli stejné nadšení jako já. Pochopte, trpaslík by měl myslet ve velkém. U mě je start pro náš nový biznis jednoduchý. Vyhrál jsem planetu v kartách, OK. Prodávat ji nehodlám. Tak na ní zasadíme řeřichu. Žádné crcání s tím. Řeřicha roste zázračně rychle, od zasazení do týdne sklízíme. A tím si splním svůj dětský sen a vy jako rodina, za což jsem nesmírně rád, to budete sdílet se mnou. Vždyť už to máme ve jméně. Jsme k tomu přímo Bohem předurčeni. Zazubil se vítězně John Farmer. 16 dětem Johna Farmera, které způsobně seděli kolem dlouhého rodinného stolu, klesla hlava. Počáteční vzrušení bylo lehce stlumeno nárazem pomyslného kladiva budoucí reality. Uvědomili si, že časy sladkého trpasličího nic nedělání končí a započne jim doba tvrdé farmařiny. Péče o plantáže, zalévání, sklizeň řeřichy, třídění, starání se o motyčky, rýče, konve a drobnou zahradní techniku a vůbec bude toho tolik na práci, že už se jim teď z toho dělalo mdlo. Rodinko, vyhrál jsem planetu, musíme s ní tedy něco dělat! Vybalil nejtvrdší a nejpádnější argument otec a tím stvrdil to, co bylo stejně nevyhnutelné. Trpasličí rodina Johna Farmera se stala rodinou farmářskou. Malá planetka s roztomilým názvem Xalipa 75 byla v brzké době zorána, oseta a rodinka Johna Farmera na ní začala s pěstováním řeřichy. S činností, která jim změnila život a udělala z nich poháče. A na začátku všeho bylo jen rozhodnutí, vize. Možná trochu i náhoda, která však nepřichází sama o sobě. Většinou ji nese ruku v ruce společně se sudičkami osud. A osudem trpaslíka Johna Farmera, otce 16 dětí, se stala zelená planetka, kterou vyhrál v kartách a která nastartovala celé nové odvětví průmyslového zpracování řeřichy. John Farmer to se svou bláznivou vizí dotáhl opravdu daleko. Poděkujme Johnu Farmerovi za jeho odvahu pustit se do něčeho, co se alespoň v prvopočátku mohlo zdát nesmyslné, zbytečné, zoufalé či zdánlivě nemožné. Díky jeho šílenému nápadu i trpasličímu nadšení tak vzniklo mnoho nových produktů založených na řeřiše. A všichni jedlíci ve vesmíru to ocenili. Farmerova zelená pasta, která se dala například namazat na pečivo nebo přidávat do téměř jakéhokoliv jídla, na které jste si vzpomněli, se stala opravdovou senzací, opravdovým hitem. Milovali ji nejen trpaslíci, ale oblíbili si ji také lidé a posléze další rasy i porůzné jiné formy živých bytostí obývající planety velkého spojeného vesmíru. Farmerova trpasličí rodina díky tomu neskutečně zbohatla a z pouhé malé firmy během 10 let vznikl celovesmírný potravinářský gigant, který skoupil a osázel další planety vhodné k zemědělství a výroba, distribuce a prodej tak nabrali opravdu kolosálně celovesmírný rozměr. Z trpaslíka Johna Farmera se stala celebrita a dostal přiléhavé přízvisko Řeřichový král. A přitom to byl celoživotní smolař, maličká obtloustlá postavička z pleší, která ani neuměla hrát karty,
ale jednou mu prostě náhoda přinesla šťastnou výhru a nastartovala tak jeho životní příběh do nebesky vesmírných výšin. A co je na tom krásné? Nemusíte být super chytří, nemusíte být nadprůměrně krásní, nemusíte být mimořádně pracovití, ba ani nemusíte být specialisté na obor, ve kterém se rozhodnete podnikat. Někdy prostě stačí jen vyhrát v kartách, mít bláznivý nápad, podporu rodiny a osud vašeho života se rozjede tak, že než se nadějete, je z vás farmář, zakladatel malé firmy a posléze, tak jak se budou úspěšné kostičky vašeho osudu postupně nabalovat a skládat do výsledné skládanky, populární a všemi oblíbená, respektovaná a neskutečně bohatá osobnost. Alespoň takový byl příběh Johna Farmera, který se z líného a smolařského trpaslíka přeměnil na řeřichového krále, známého po celém širém spojeném vesmíru.